vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé hudby. Je mi ctí představit vám českému publiku dosud málo známého německého umělce Ernsta Kláruse z bavorské metropole Mnichova. Zkoušky na dnešní koncert zněly velmi slibně. Nechme se proto unést do umělcova hudebního světa a okouzit jeho krásou. Přeji vám nevšední hudební zážitek. Dámy a pánové, přivítejme Ernsta Kláruse.